Dá se toto víno ještě po tolika letech pít? Je to ročník 2018, bílé víno. Je dělané v bariku, rok leželo v dubových sudech a u nás ve vinařství Hrabal spolu s bratrem si kontrolujeme vína, jak vypadají poté. Už se doprodává toto víno, nicméně je potřeba se na něj podívat opět. Když ho dáme do malé skleničky, měl by být výraznější na ovocnost, pokud ve velké, měl by ještě dál otevřít to víno, anebo taky ukáže, že víno je na vrcholu a už nemá potenciál dál zrát. Pokud vezmeme teda z té menší skleničky, perfektně tam cítíte žlutý ovoce, tropické ovoce, ale takové lehce kandované, ne úplně tak svěží, příjemně zakulacené, takové lehce jak kdyby přezráté. A k tomu lehce mineralita, taková slaná mineralitka. A když se napijete, nádherně harmonické víno. Nic tam nepřičnívá, není tam víc kyselinky, není tam víc taninů, není tam ničeho víc. Je tam prostě všechno tak, jak má být a velmi pěkný projev a dokonce to víno vám bude připadat jak jenom rok staré. Jako když opravdu člověk si dá něco mladšího. Pokud si vezmeme větší skleničku, tak tady už jde trošku kořenitosti, kdo má rád výraznější tóny, slaný karamel, tak tomu žlutému ovoci tam ještě to pěkně přidává tady tyto tóny. A to samé i v chuti. Tady vám to ještě otvírá tu zadní část té chutí a je to dlouhá dochuť. Je vidět, že to víno ještě může být zatíženo kyslíkem, není potřeba ho hned pít, ještě si ho klidně nechte ležet ve vinotéce nebo ve vašem vinném sklepě a i za rok, za dva si ho můžete ještě pěkně užívat. Nicméně v této chvíli je velmi dobře připraveno na pití a tím 5., 6. rokem by to tak přesně mělo být ideální kondice na popíjení, ještě s potenciálem určitě 2 roky ležet. Tak já vám přeji, ať si užíváte krásné chvíle s vínem a také s vínem, které je starší a nemusíte se ho bát. Na zdraví.